Krásný den, dámy a pánové. Hledáte marně dům ve Žďáře nad Sázavou a jeho blízkém okolí? Hledáte dům, kam bude možno se hned nastěhovat a postupně si jej vylepšovat? Mám tu pro vás dům z 80. let. Je udržovaný, má velkou zahradu, dílnu a garáž, kde se budete moct realizovat. Pojďme se na něj podívat.